Tak čau, já jsem Filip Procházka a teď vám budu ukázat ten dobrý způsob. Jde na to. Hnedka začátek bych asi řekl, že kdo jste neviděli nebo neznáte, tak na, nevím, jestli minulé pražské, jsem měl přednášku, před minulé nějaké jsem měl přednášku o doktríně a o tom, jak optimalizovat dotazy. A řešil jsem tam, ukazoval jsem tam právě, jak se vyhnout problému, který se jmenuje N+1 a ještě jak se vyhnout problému, který se jmenuje M+N. A to bych ti doporučoval, ať se na to kouknete, ať byste neměli 5000 dotazů na produkci. Tak a řekneme si něco o dalším schématu, nějaký takový trošku základy a o tom, jak se normalizuje schéma. To podle mě jako všichni to znáte, protože to používáte úplně intuitivně, ale je k tomu taková teorie, že máte jako relace, máte tabulky a teďka i ta tabulka, když se na ní podíváte, tak je naprosto zřejmý, že se vám tam duplikují data. A tomu se říká, že ta relace, to vaše schéma je nenormalizované. A má to samozřejmě tu nevýhodu, že se tam duplikují ty data a je těžký udržovat tam tu konzistenci, protože když chcete jako updatenout studenta nebo jednu tu kategorii, tak se musíte updatenout řádky, že to je blbost, to nedává smysl. Takže proto se to schéma normalizuje, aby jsme měli pěkně v těch tabulkách ty data jenom jednou, aby se neopakovali a aby když je chci nějakým způsobem opravit, tak abych prostě upravil jenom jeden řádek a když třeba přidám nějaký nový sloupec, aby mě to neovlivňovalo, to mé schéma. A tohle je potom teďka je to normalizovaný schéma, jenže problém je, že když to schéma máte normalizovaný, tak aby to jako dávalo smysl, bylo to pěkně rozdělený a pěkně se do toho writeovalo a pracovalo se s tím, tak máte spoustu potom dotazů na produkci a máte tam spoustu joinů. Máte třeba produkt a teďka i produkt má nějaký detaily, má ceny, má pricingový nějaký modely, má teďka nějaký popisek, hodnocení a máte tam v tom třeba ještě nějakou statistiku o tom, jak si to někdo kupuje a teďka si to chcete podle toho řadit, že jo, tak už máte 15 joinů a nejde v podstatě jak jako to zrychlit, protože databáze jako z povahy, když tam máte 15 joinů, tak ona prostě musí projít těch, když máte jako perfektně napsané indexy, tak stejně musí projít těch 15 různých indexů a pospojovat to a dát to dohromady. A když prostě vám jako narostou data do určitý míry, tak ty data se to přestane zvládat, ta databáze to přestane zvládat. A tím, že tam dáte Postgres minus, jako místo MySQL, tak to jako nevyřešíte. A typicky se tady ten problém projevuje u ORM u lazy loadingu, takže určitě se tomu lazy loadingu vyhněte a jak se mu vyhnout je právě vysvětlený v té minulé přednášce. A zjednodušeně řečeno je to, vyhnete se tomu tak, že prostě si napíšete dotaz třeba v nějaké fasádě a zavoláte si tu fasádu předtím, než jako renderujete ty data, aby se vám tam žádné prostě lazy věci nenačítaly, abyste měli pod kontrolou způsob, jakým se ty data načítají. A tím, že to jako zabalíte do cache, tak to jako je pěkný a je spousta věcí, kde jako dává smysl takový ten klasický model cacheování, že prostě co načtete a teďka si to uložíte do cache a příště to jako načítáte z cache, tak jako to je OK, na spoustu věcí se to hodí, ale nemyslím si, že se to hodí na všechno a je dobrý jako zvážit to, jakým způsobem s tím pracujete. Protože v té cache to máte uložený jako podle nějakých klíčů, nějakým prostě tom storage a je potřeba přemýšlet nad tím, jaký to používá v podstatě datové struktury. Že máte, vy máte v podstatě jenom nějaký string nebo nějaký, něco, co si uložíte pod ten jeden klíč. A pro každý jako algoritmus se v podstatě hodí jako jináčí datové struktury. A například jako pro výpis přehledu třeba produktu nebo něčeho, tak já si nemyslím, že ta cache je na takovýhle načítání těch dat ideální. Proto můžeme udělat to, že si ty data znenormalizujeme. To je vše to, že se vrátíme od toho krásného normalizovaného zpátky do toho prasáckého denormalizovaného, jenže ty původní data nezahodíme, protože ty původní normalizované data jsou náš source of truth, ze kterého to generujeme, aby jsme mohli potom číst efektivně. Protože když to máte v té tabulce, tak databáze vám tam nad tím nemusí dělat spoustu joinů a dokáže to z toho vytáhnout daleko efektivně. A nejenom třeba potom v tabulce. Proč? Proč denormalizovat? No, protože potom na tom si ten dotaz můžu udělat daleko rychlejší a databáze potom s tím nemá tolik práce. Jak denormalizovat? Takže jsou takové jako pár způsobů, co mě napadlo, co se tak používají, co jsem zažil. Tak první, ten úplně nejjednodušší, bez jakéhokoliv zavádění nových technologií. Prostě uděláte si novou tabulku,
v databázi. Příklad třeba na rovníku, když jsme měli výpis produktů a teď by tam bylo spousta věcí, co se prostě joinovaly do toho, tak jsou tam jednou flat tabulku, kde budu mít prostě ten produkt, budu od něj mít třeba skopírovaný nějaký informace, nemusím tam ani mít skopírovaný nějaký informace, můžu mít ten produkt jako joinovat si do něho, protože samotný produkt je třeba malý nebo něco jednoduchý, ale to protože všechny ty dynamické věci, které jsem tam třeba počítal, počítal jsem si třeba hodnocení a počítal jsem si třeba, kolikrát jsem ten produkt koupil, na základě toho se to pak jako řadilo tomu zákazníkovi a každému se to řadilo maličko jinak. Tak to jsou prostě věci, které si předpočítám do té tabulky, a potom neudělám 15 joinů a udělám jeden select, ve kterém budu přesně mít napsané ty podmínky. Ono je těžký vykonat ty podmínky, je daleko větší problém, než potom načíst ty samotné data. To znamená, že ty data jako profiltrovat. Proto se na to hodí mít ten aspoň tu hloubou tabulku, kam si jako naagregujete ty věci. Jenže to pak musíte jako udržovat aktuálně, což jako vám přináší nový problém a podle mě je to menší problém než invalidace cache. A způsob, jak to můžete dělat, tak jsou třeba triggery, to znamená, vždycky, když zapíšete do té jedné z těch tabulek, tak to prostě updatete triggerem, což podle mě není úplně udržitelný v momentě, kdy máte třeba join z 20 tabulek, že jo? Takže to už jako potom skřípe. Zdaleko zajímavější, co jsme jako použili, tak je plnění z modelu při změně dat nebo nějakým kolem. To znamená, máte třeba nabídky nějakých prostě akčních věcí, které nic se nestane, když minutu nebudou aktuální. Tak si prostě uděláte cron, který vám každou minutu položí jedno SQL, a to už je vám potom jedno, že trvá 20 vteřin. Položí jedno SQL a přegeneruje vám prostě ten přehled těch aktuálních nabídek nějakým způsobem, který jsou prostě třeba mají nějaký složitý podmínky a tak. A vy pak uděláte jenom jeden jednoduchý select, který nic nestojí a máte ho za pár milisekund a máte to jako výrazně rychlejší. A ten load, ta těžká práce toho, že spočítat, prostě uděláte jenom jednou a nedělá vám to každý člověk, který vám přijde na stránku. My jsme třeba, tohle třeba jako OK příklad na cron, a když třeba potom na rohlíku jsme měli ten příklad produktu, tak to jsme tam generovali přes rabidlety. Další způsob jsou materializované pohledy, což umí třeba Postgres, ale slyšel jsem, že tam jsou s tím nějaký problémy, že to ještě nemají úplně doladěný nějaký ty funkce toho, jak moc chytrý to je, aby to zvládlo ty data tam držet jako správně. Ale pointa materializovaného pohledu je, že on položí ten dotaz a skopíruje si data a nepokládá ten dotaz vždycky jak normální pohled. Normální pohled je tam prostě schovaný SQL do jedného názvu. A nebo použijete úplně jiné databázy. My jsme třeba použili Elasticsearch. A potom už se samozřejmě dostáváme k tomu, že tohle se dá se to považovat za formu cache, ale není to úplně typická cache, protože vy si můžete změnit tu strukturu těch dat k tomu, aby přesně odpovídali tomu, co potřebujete vypisovat. To znamená, že když máte rozkošatělý prostě nějaký ty relační model a teďka máte spoustu věcí, podle kterých něco počítáte, které jsou třeba potřeba až v košíku, tak vy máte v té entitě třeba 20 properties a reálně čtete dvě, čtete název, čtete cenu, čtete popisek a teďka ji načítáte prostě spoustu dalšího bordu, který tam nepotřebujete. A proto je podle mě lepší si to nějakým způsobem přelít do té struktury, ze které se to čte. Na rovníku jsme měli problém s tím, že tam je ta personalizace a absolutně nebylo možné prostě použít jakýkoliv cache. A tím, že bychom třeba zakešovávali bloky těch jako produktů, tak tím si vůbec nepomůžeme. Protože tam úplně nejvíc práce bylo na tom to vypsat ty produkty, respektive jako vytáhnout z databáze ty produkty, které se mají vypisovat. Protože my jsme tam měli fakt těch 15 joinů a pro různé věci se tam jako počítali prostě nějaký něco. Šílenosti. No, bylo to napsané, aby to fungovalo, tak to fungovalo a pak jsme to museli zrychlit, že jo. Takže prostě byly tam prasárny, byly tam spoustu podmínek a my jsme udělali to, že jsme si napsali rabbitového workera a vždycky, když se změnilo něco, co souvislo s tím produktem, tak se do rabbita pušlo IDčko toho produktu a on přegeneroval jeden ten dokument v Elasticsearchi pro ten produkt. A ten dokument měl v sobě úplně všechno, měl v sobě produkt, měl v sobě ty popisky, měl v sobě prostě ty věci pomocí, kterých jsme filtrovali. Všechny tam měl spočítaný. A já jsem potom udělal to, že jsem udělal dotaz do Elastiku a tam můžete mít, jak chcete, složitý podmínky, protože on to má denormalizovaný v tom jednom dokumentu, nedělá na tím žádný join, on prostě on vyfiltruje kolekci nějakým způsobem, ještě si to nakešuje. Takže pak jako ten dotaz, který nám je jako na filtrování, ten dotaz trval nějakých 10-12 vteřin,
tak to samý ten Elastic, právě díky tomu, že jsem to měl denormalizovaný v tom dokumentu, vzal za 20 milisekund. Takže to jsem úplně strašně brutálně zrychlil tu stránku tím, že jsme to dali do toho Elasticu. Ale jenže první fáze byla, že jsme jenom načítali IDčka. On nám Elastic vrátil seznam těch IDček a ty IDčka jsme použili v tom původním dotazu, ve kterým akorát byly odstraněny ty filtrační podmínky. A načtený to měl strašně rychle, protože vyšel podle IDček a podle reálcí a to bylo to jednoduché, to už nemuselo filtrovat a procházet velký indexy. Takže tím se to strašně zrychlilo a hydratovalo se to ale v procenty. No a potom jsme udělali to, že jsme přidali ty další věci, ty další properties, co prostě chyběly v těch dokumentech a díky tomu jsme mohli přestat jakoby načítat ty produkty přes ty entity doktríní. Udělali jsme si interfejsy, takže je, třeba ten produkt měl nějaký obrázek a měl to nějakou metodu na obrázek, tak se prostě souval interface prostě with image nebo něco takového a pak souval další interface prostě na produkt. A měli jsme, dali jsme ty interfejsy na ten původní objekt, na tu entitu a udělali jsme si value object, který je jenom to, že to je třída, v konstruktoru přijme ten dokument a nemapuje ho na properties, drží si ho normálně v poli, aby tam prostě nebyl žádný nic, co není potřeba. A dopsali jsme si tam gettery a ty gettery kopírovali ten interface z toho původního produktu. To znamená, že já jsem si pak do šablony poslal ten value object místo to je, té entity toho produktu, který v sobě obsahoval jenom to, co jsem fakt potřeboval vypisovat a nemusel jsem vůbec měnit šablonu. Takže pak, jak říkal s těma koderama, kteří jsou zvyklí na ty své metody, tak přesně tohle jsme tam měli taky díky tomu, že to mělo stejný rozhraní. A v těch value objectech si potom taky můžete s tím dělat, co chcete. A můžete si nad tím potom třeba dělat ještě nějaký jako syntax sugar věci a takový. Samozřejmě to je pořád strašně otřesně pomalý, že? Vteřina, vteřina. Ale už to není pomalý kvůli tomu načítání produktu. K čemu jsme se dostali? Dostali jsme se k tomu, že v podstatě jsme začali používat věc, která se jmenuje Command Query Responsibility Segregation, který říká, že věci, které zapisují do databáze a věci, které čtou do databáze, tak máte prostě oddělené. A ty write věci jedou furt přes doktrínu, protože tam doktrína to mapuje na ten relační model, který je ideální na ukládání těch dat. Takže přes nějaký prostě třídy tam byl prostě ten write přes tu doktrínu a pak bylo prostě oddělený nějaký query objekty, který dělali jenom to, že to tahali z Elasticu. A díky tomu jsme se dostali právě, že máme ten read-write model oddělený, a, což je v podstatě command query responsibility segregation, o čem psal Fowler, na to můžete kouknout. A já jsem měl ještě nějaký poznámky, jak správně jsem se zapomněl. Jo, ještě jeden takový typ objednávku třeba. My jsme měli v rohlíku, to tam ještě je asi, objednávku. A říkali jsme si, potřebujeme dělat nějakou věc, tak to vždycky přidáme do té objednávky, protože to souvisí s objednávkou, že? Jenže tím ta entita objednávky strašně rostla a zpomalovalo to ty části systému, kterých se to netýkalo. Příklad, měli jsme v košíku, máte nějaké věci, které souvisí s objednávkou a tu objednávku dávají dohromady, dokupy, že ho nějakým způsobem jako vytváří, aplikují slevy a takové věci. A pak máte skladový systém, kde ty lidi jako jdou a podle té objednávky jako kompletujou pro toho zákazníka. No a potom jsme měli to, že jsme měli v objednávce, která jako je v košíku, jsme měli prostě metody, které nějakým způsobem přidávali do dalších properties na relace takový ty informace o tom, že je to prostě, že to vzal z té poličky a dal to do toho sáčku a pak to dal zákazníkovi, že jo. A to je špatně, správně, to samozřejmě jsme to zjistili, až potom jsme to napsali, správně to tak, že si uděláte jednu entitu na objednávku a kde budou jenom věci s těma objednávkama na košík a pak si tam uděláte druhou entitu, která třeba to bude referencovat nebo kopírovat jedno, a druhou entitu, kde budete mít ty věci, které souvisí s tím skladem, abyste neměli ty entity velký. Takže to je taky taková dobrá věc, na kterou je dobrý přemýšlet. A to je ode mě asi všechno. Prvně, v podstatě to nebylo o tom, že nepoužívat cache, protože prostě Elasticsearch v tomto podání je prostě cache, a můžeme se na to dívat, tak chceme, prostě cache to je. Je třeba řešit invalidaci toho, to znamená, tam si myslím, že obecně je třeba opět vymyslet nějaký způsob, že když zní pouze nějakou potentitu, co patří pod to zboží, ať už je to třeba, nevím, zařazení do kategorie, že musí
nebo cokoliv jiného, nevím, sklad, kde je dostupná, tak musím najednou umět vidět, že i ten samotný produkt musím celý přeinvalidovat. Tudíž myslím si, že to má hodně společného s tou předchozí přednáškou, prostě nějaká rekurzivní věc. Ale co chci říct, ty to nějakým způsobem prezentuješ jako dobré řešení. Ono to dobré řešení je, taky ho používáme, ale přináší mnoho problémů, o kterých tady nepadla ani řeč, ani zmínka. A to například ta asynchronnost toho updateu. Pokud já na frontendu něco upravím a potom dostanu odpověď, protože ji tady čtu, jak říkáš, separátně z Elasticu, tak nemám nikde zaručeno, že při té asynchronitě zpracování se mi dostanou stejná data, která jsem před chvílou poslal, jakože upravu. A my se s tím setkáváme naprosto reálně, že je to problém. Samozřejmě jsou nějaké způsoby řešení a jedním z například těch řešení je, že teda pokud mám nějakého admina, který může opravovat ty data, tak už ho teda nečtu z Elastiku, ale už to čtu z relační databáze. A najednou už tady máme jako zase dvojkolejnost a řešíme prostě problémy, sice jiný, ale řešíme. Tak k tomu bych chtěl trochu upozornit, nebo možná se jí zeptat, jestli pro to nemáš řešení, protože není to podle mě takové černobílý. No, rozhodně netvrdím, že to je černobílý, ale kdybych měl rozebírat všechno do detailu, tak není přednáška na 10 minut, ale třeba na hodinu, že jo? Ale máš pravdu v tom, že potřeba myslet na tu invalidaci, což se mají zmiňoval, že potřebuješ to synchronizovat. Třeba jako reálná zkušenost. Když máte něco, co fakt jako potřebujete mít naprosto 100% zaručený tu konzistentnost, tak nemůžete použít tohle, když máte třeba něco úplně extrémně real time, tak to může být problém pro vás. Ale podle mě jako na spoustu těch věcí, víc třeba výpis produktů, tam jako není problém, že tam bude jako malý zpoždění. To vám získá prostě těch pár nevýhod to, že musíte myslet na to, že když to upravujete v tom modelu, tak si tam pušnete k tomu, ať se vám přegeneruje ten produkt. Tak jako to je podle mě pár drobností oproti tomu, když musíte řešit ten výkon na ten fakt jako složitý dotaz. A to jsem úplně myšlenku kouzal. No tu asynchronizaci, to jsem chtěl říct. Ta synchronizace produktu třeba na rohlíku, tak ono to dělalo přesně ty samé dotazy, co to dělalo na frontendu, protože jsme data tam potřebovali dostat, ale dělalo je to pro ten jeden produkt a z toho to skládalo ten dokument. A to reálně stávalo se mi, že jsme měli takovou chybu vyloženě, že jsme měli nějakou transakci, ve které jsem měl data a já jsem jako pušil z té transakce, že se změnil ten produkt. Uprostřed toho ještě jsem komitnula ta transakce. A ten worker byl tak rychlej, že to přegeneroval ještě než doběhla ta transakce a komitla se. Takže to pak jako se přegenerovalo se starýma datama. Takže na to je pak to je třeba taková zajímavá věc, kterou nechci třeba taky myslet, abyste jako fakt řekli tomu, jak to přegeneruje až v momentě, kdy data máte uložený v té další databázi. Takže tam jako pak taky narazíte na takové drobnosti. Ale pořád si myslím, že tenhle způsob jde použít na spoustu věcí a ty jako nevýhody, které jsou poměrně drobný, tak jako to vykoupijou úplně jako mnohonásobně, protože my jsme cache ani použít nemohli na ty produkty kvůli té personalizaci a já jsem tam srazil prostě 15 vteřin díky tomu. A to, že jsem tam pak musel myslet na tu synchronizaci těch produktů a nezapomenout entity pushovat, to podle mě už potom jako je drobnost, kterou jde snadno uspět třeba nějakým testováním, čo? Ale není to silver bullet, že musíte přemýšlet nad tím, co používáte. Nějaký dotazy další? Až tamhle dozadu doběhnu? Předávám štafetu. Ahoj Fildo, já jsem se chtěl zeptat, jestli jsem to pochopil správně, tak to, že z toho Elasticsearch předáváte do té relační databáze ty IDčka, to už teda nepoužíváš, nebo to tam pořád máš? Ne, to se pak vyhodilo, protože my jsme chtěli to renderovat co nejjednodušším způsobem a i to samotné hydratování entity něco stojí. A v momentě, kdy máš ten relační model hodně normalizovaný, tak ti na tu stránku nám to tam načítalo třeba 1000-2000 entity, jo. A ty je potřebuješ vyhydratovat a dobrý, to dá reflexí. A i když je to jako fakt hodně rychlý a i když to zoptimalizuješ přes ty DQL-ky jako až na dřeň, tak prostě furt tě to něco stojí. A právě proto jsme tam potom další krok byl, že se tam dali ty value objekty a že se to nehydratovalo. Je tam furt použitá doktrina spoustu věcí, třeba na uživatele, na kategorie, na ten levý panel, ten tam taky ještě se nepřepsal, na
agregace, který umí spočítat Elastic, že třeba máte ty produkty, on vám vypíše třeba nějaký kategorie, které s tím souvisí a taky věci, to jsou agregace. Tak to jsme tam nepoužili, byl jsme čistě na ty produkty a na těch produktech jsme tam prostě srazili těch 14 vteřin. Jo, takže teď v podstatě čistě používáte pro ten výpis ten Elasticsearch. Jo. Jo, protože... já nevím, ale tak to bylo, než jsem to našel do výpisu. Jo, protože já jsem měl stejný problém s tím, že my jsme třeba právě, že z nějaké optimalizace se předávali zpátky do té relační databáze například 150 000 IDček a to už pak prostě stejně nefungovalo tak, jak mělo. No. Dobrý, díky. Nějaká další otázka z publika? Pokud ne, tak jedna předává mikrofon. Spíš poznámka, mě spíš připadá, že ideální cesta je kombinace tady tohoto Elasticsearchu plus cacheování věcí, které jdou, že se to nevylučuje, spíš že se to doplňuje. Přesně tak, a to byl akorát jako hodně bubelný důvod, já jsem jako nechtěl vyloženě jako zabít to, že nebudeme cacheovat, to je samozřejmě blbost, jo. Třeba jako nadšenýho uživatele z databáze, tak to si dám normálně jako do nějaké result cache a třeba na rohlíku jsme měli naprasené kategorie, měli jsme přes pár children, takže na první render to udělalo 400 dotazů a pak se to zakešovalo do bloku, že jo, do vatečkový. Takže jako to se rozhodně nevylučuje, to se doplňuje. Abych to nějak tak uzavřel nebo schrnul, tak jak říkal tady kolega, když mám v patičce kontaktní informace, tak ty nedám do Elastiku, ty nedám do cache. Výpis kategorií, co jste udělali, podle mě jako docela super. Tak stejně tak košík, ten taky nedáš do plastiku, tam už je zase ten real time. Košík je věc, kterou chceš jako mět teda určitě do bázy. A není podle mě jako žádná jako extrémně nějak personalizovaná a tam máš jako nějaký omezený počet věcí. Máš tam jednu vynávku a máš tam prostě pár položek a to prostě vytáhneš IDčkem a to jde přes index a nemáš tam spoustu jako... Přesně tak, takže výstup dnešního dne by měl být asi ten, že několik přístupů, který je potřeba zkombinovat. No rozhodně, s tím souhlasím.